V různých legendách existují náznaky, že starověký lid Pueblo byl schopen komunikovat s bohy na nebi, hvězdnými lidmi, bytostmi odjinud, které tehdy přiletěly na zemi. Ty byly schopny předat vědomosti, schopnosti, informace, vědu a zemědělství lidským rasám, které přišly osídlit americký jihozápad. Timothy Barnett, jeden z potomků prvních lidí amerického jihozápadu. Moji předkové žili podle ceremoniálu. Představovali naše spojení s hvězdnými lidmi. Bylo to kvůli učení vědomostí. Celosvětové vědomosti sdílené v jednu chvíli. Věříme, že lidé, kteří zůstali opravdoví a věří v naše učení a naše způsoby, jsou ti, kteří se dostanou do příštího světa. Doklady o tomto kontaktu lze nalézt ve spirituální víře novodobých kmenů, jako jsou Utové, Navahové, Zoniové a Hopiové. Podle ústní tradice někteří z prvních Američanů věřili, že navázali kontakt s lidmi, kteří přišli z hvězd. Ústní tradice jiných kultur ve světě, jako jsou třeba Aboriginci v Austrálii, je velice podobná. Také říkají, že byli kontaktováni s lidmi z hvězd. Zdá se, že jim řekli, s kam jsou, a původní Američané toto zaznamenali a je možné, že je to zaznamenáno v petroglyfech a slunečních chrámech rozmístěných stejně, jako jsou hvězdy v pásu Orionu. Dnešní kmeny Hopiů jsou potomci starověkého lidu Pueblo a udržují starou tradici výrobu figurek tzv. Kačinů. Kačinové by měli představovat hvězdné lidi. Přišli, aby přinesli poselství a učení. Jsou to ti, kteří cestují vesmírem. Přicestovali skrze různé říše času a prostoru. Zůstává tedy otázka, jestli jsou figurky Kačinů skutečně spodobněním mimozemských hvězdných lidí. Takže jaká je souvislost mezi Kačiny, petroglyfy a skalním uměním? Odpověď se možná ukrývá v jeskyních malbách podobným mravencům. Spojení mezi mravenčími lidmi a původními Američany je prastaré, a když se podíváme na moderní spodobnění šediváků, na ty velké černé oči, šedou kůži, drobnou malou postavu, tak také vypadají jako hmyz. Existuje mnoho zobrazení mravenčích lidí a všechna jsou si dost podobná, a to právě mimozemšťanovi, kterého dnes označujeme jako šediváka. Proč by teda původní kultury tesali něco do kamene, kdyby to pro ně nemělo význam? Nick Pope říká, že člověk studuje legendy původních Američanů a vidí představu nebeských bohů, přicházejících na zemi z hvězd, přinášejících velké vědomosti, a já věřím, že jde o realitu, že je to všechno pravda. Když jsem vyšetřoval UFO pro britskou vládu, ptal jsem se sám sebe, zda je možné, že fenomén UFO začal až zde v novověku. Zda spíš není pravděpodobnější, že jde o něco, co je tady s námi už hodně dlouho. Hledání důkazů podporujících teorii o kontaktu dávných původních Američanů jihozápadu s mimozemšťany přivádí badatele k nové teorii o velmi překvapujícím pozemském vztahu. Zdá se, že mezi kulturami amerického jihozápadu a starověkou sumerskou civilizací je nějaké spojení. Před 6000 lety vznikla v Mezopotámii na území dnešního Kuvajtu a Iráku starověká civilizace.
Byla to první velká civilizace. Její dějiny a legendy zaznamenané na hliněných tabulkách klínovým písmem vyprávějí o hvězdných lidech, kteří se nazývají Anunnaki. Přišli prý na Zemi ve vzdálené minulosti z hvězd. Naučili lidi technickým dovednostem, geometrii a astronomii. Sumerové mluví o tom, že měli kontakty s bytostmi z jiného světa a nazývají je Anunnaki. Prohlásili je za božstvo, nazvali je bohy a znalosti, které jim přinesli, využili k pozvednutí své civilizace. Mohli by mít staří Pueblané z jihozápadu, známí i jako Anasaziové, nějaké přímé spojení na starověké Sumery? I když se dnes slovo Anasazi většinou nepoužívá, tak slovo Anasazi a Anunnaki jsou velice podobná. Kmen Hopiů má slovo pro mravence a to zní Anu. A mají i slovo pro lidi a to je Naki. Takže celý název je Anunnaki a znamená mravenčí lidé, což odkazuje na mimozemské bytosti Anunnaki. Zdá se, že tu přece jen existuje nějaký vztah mezi Anunnaki, lidmi, kteří přišli z nebe na zemi, a Anasazií. To znamená, že by bylo možné spojit dva vzdálené body. A to jsou sumerský název pro mimozemšťany s mravenčími lidmi nalezenými na jeskyních malbách ve 12 000 kilometrů vzdáleném Novém Mexiku. Kromě toho můžou existovat další vazby mezi těmito starodávnými kulturami, které byly na protilehlých stranách zeměkoule. Sumerové v Mezopotámii stavěli velké pyramidy, zvané zikkuraty, které měly být příbytky bohů Anunnaki. A na těch údajně přistávali ve svých vesmírných lodích. Zikkurat v sumerském městě Ur byl směřován ke stejnému místu na obloze, kde se měsíc nachází jednou za 18,6 roku. Stejně jako sluneční kalendář v kanionu Chaco, který sleduje bod na obloze, v němž se měsíc objevuje taky jen jednou za 18,6 roku. Náhoda nebo důkaz? Pro obě kultury to byl bod na obloze, z kama přišli mimozemšťané. Když se člověk podívá na některé stavby Anasaziů a Sumerů, nachází znovu a znovu stejné uspořádání, geometrickou přesnost a velmi často jsou uspořádány podle konkrétních hvězd na obloze. Pokud jde o důkazy, už nemohou být přesvědčivější. Zdá se tedy, že důkazy naznačují, že kultury amerického jihozápadu dostaly stejné informace jako starověké kultury Mezopotámie. Pokud tomu tak je, tak to znamená, že na Zemi v dávné minulosti přiletěli hvězdní lidé a na různých místech zaseli semena lidské civilizace. Ukazuje to na celosvětový vliv bytostí, které údajně přišly z hvězd. Tak, a to je konec tohoto videa. Já vám děkuji za pozornost. Komu se video líbilo, tak díky moc za like i odběr, pokud ho ještě nemáte, a u dalších videí naslyšenou.